dcera odešla, ani se se mnou nerozloučila. A tehdy pravděpodobně ani nevěděla, že odchází. A netušila, že to bude navždy. Potom jí asi postupně docházelo, jak silně si přeje zůstat pryč z domova. Z domova, zůstat z domova. Au, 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 au. Zůstat z domova. Au, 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 a zůstat z domova. Au, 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 zůstat z domova. Au, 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 au. Nejspíš se bojí, že by mi to nedovedla vysvětlit. Nebo na to nemá čas. Víš, vždycky si představujeme, že pro něco máme ten nebo onen důvod a snažíme se najít ten pravý důvod. Zůstat z domova. Au, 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 au. Zůstat z domova. Au, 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 a zůstat z domova. Au, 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 zůstat z domova. Au, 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 au. Mohla bych ti toho napovídat spoustu o tom, co jsem udělala špatně, ale myslím, že ten skutečný důvod je možná něco, na co se nedá ukázat. Něco jako čistota v její povaze, ano, nějaká jemnost, přísnost a čistota, nějaká skálopevná poctivost. Zůstat z domova. Au, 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 o, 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 o. Zůstat z domova. Au, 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 au. Zůstat z domova. Bam, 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 wa, pa, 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 da. Zůstat z domova. Ba, da, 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 da. Penelope mě nesnáší, nejsem k ničemu. Je to možné?